Doprava? Ne. Tady, doleva. A zase doleva. A přijedeš k pivovaru. Přímo? No, tady, to jsou 2 kilometry. A je to ten bývalý pivovar teda? No, a ten druhý? No, ten druhý. A ten první? A ten druhý je daleko odsaď. Ne. Jeden byl tady, přímo ve městě, jo, a tohle se je Urbanovič. A my chceme tam, kde se konají nějaký různý akce, takhle, víš? No, tak to je ono. To je tam ten dál. Tak to je ten dál, nebo ten blíž? Ten furt den Duma, furt den Duma. Existuje jenom jeden, už. Už jenom, když jste říkali 2? Ano. Už jenom jeden bývalý. No, byl obecní, jestli tomu rozumíš. No. Jo, takhle, městský byl. A soukromý. A potom byl vesnický. Vypni motor, Ondru. Soukromý. Jo. Tak kudy teda? Tak my jedeme teď do toho soukromního? Jo. Tam my nepotřebujeme. Ale co jo. Co tam čepujou? Smíchov. To je dobrý pivo? Jo. Já tam nechodím, já nevím. Takže takhle, jestli jste si to nespletli, kuci. Ne. Je to přímo tady v Onoště. No. No, taky to je 2 kilometry tamhle. Jo, tak to chcem. Takže teď nahoru. Tady tou slepou a doleva. Takže tady a furt když... rovně. A pojedeš to a přijedeš k němu. Takže i když to je slepá, tak není slepá. Ne, to je udělaný kvůli tomu, protože tam je vjezd do dílen silnic. Jo, tak v neděli oni nejezdí. Takhle vychcáně, jo. A je tady nějaká hospoda šerfiku, kam chodíte vy do hospody? Já málo. To jasný. A když jdu, tak se zastavím ve městě. Nebo u Dušku. Ale vidíte o tamtu, tam není hospoda nějaká? Vypni to. Ta je tamhle proti. Teď si to poslal. Hospoda. Ne, to bylo, no. To je to tam dobrý? No, já tam málo nestartuj to. Chodím. Jo. Hodí, tam půjdem podívat na pivo. Parkujou. Čepujou tady někde Plzeň? Plzeň. Vůbec. Vůbec? Ne, to nemáš národ. Vůbec. Takže nemám tady, národ. Tady vůbec nedostanu Plzeň? Smíchov, ale Plzeň o tom nevím. No, tak to je za trest. Počkej si pijo. Kde jsi? Kde jsi pivo? No to je teda... No už mám. A kolik stojí tady pivo, pane? No, tu 20, přes 20. To je moc. Jo. To u nás je za 5 korun pivo. A nepůjčíte nám stovku? Cože, já špatně. A penziony jsou tady nějaký? Penzion? No, takhle. To by si musel zase na druhou stranu. Teď to. Tam je. No, protože nám... dochází nafta a my nemáme kam si lehnout. Asi no, to sekneme tady v autě. Takhle, benzínka je tady zase nahoře. Tam se dá spát? A tam to je na ten pivovar. Takhle, to je směrem na Karlovy Vary. Tyjo, my nechceme do Karlovy Vary. Moment, tam je benzínka. Jo, na směr. Jo. Aha. No a jak jsme se potkali na tom mostě, pamatujete, ne? Nevím. To nebyl on. To nebyl. Ale jste mu hodně podobný. Fakt. Já jsem se setkal s takovým pánem. Přesně, normálně jste mu podobný. Fakt. Proto on říká, že jste... Bikada. Kdo mu to udělal tomu pánu? Chudák. Chudák, ne? Jo. Dá se tady někde převlíct? Kde se převlečou, kluci? Tamhle máš převlíkárny. Popelnici. Když chcete k benzínce, tak když vyjdete tady nahoru, tak neodbočíte hned doleva, ale přijedete. A když budeme chtít jít v tom pivaru, tak hned doleva. No a když budete chtít k benzínce. Tak půl rovně. Kouříte, šefiku? Moment. No. Neotravuj. Mě se baví dospělý. Přijedeš tu křižovatku. To nevím zapalo. Najím fiaška. A buď si benzínce. Nemáš tu vysku tady? Doleva dolů. Zahneš doprava. Asi u pivovaru. Ale bývalý areál pivovaru hledáme. To je ono. To je jedině. To je jedině ono, tam jsem dřív dělal, ne? A to je ta svatba, co tam jedem? Ne, to je pohřeb. Pohřeb je vlastně. Cože? My hrajeme. Pohřeb včera tam někdo hrajeme, to. My hrajeme nějaký to? Pohřeb. No ředitel bývalý toho pivovaru nebo co? Že prej umřel. Máme tady nástroje, vidíte?
Moment, řekni mi jméno. Jo, jak on se jmenoval? No, nevím. Anžalokár, nebo něco takového. A to je přímo tady v Hlunoši, jo? No. No průvod bude. Nějaký Kanžalo. Až... Nějaký jmenoval se Kanžalo. Kdyby to bude... Ale. Průvod bude. Tak. Tak kucí, to je v prdeli, protože tohle jméno já neznám. Jo, jsme vůbec správně. Jsme vůbec dobře. Unhošť? Jsme v Unhošti. No tak. No jsme? Unhošť u Brna. No u Brna, jo. A kde jsme my? Kde jsme? No vy, no, vy jste za... Ne. 25 kilometrů od Prahy. Tak kam si jel, Dilino? Já ho zabiju. Bože. Dej mu normálně. Mám ho zabít? Ty jsi debil, Ondro, ale... Vy jste to u Brna. No tak vy jste ale za Prahou. No, Ježišmarja. Už mám Karala na jině. Tak to až příště, až umře, tak mu zahrajem. No tak, víte, co to je za ostudu teďka? Hoši! Přijedeme pozdě, ty vole. Tak to zahrajeme asi možná tady. On je chudák už po smrti teda. No, ale a... no, když říká u Brna. No u Brna. Pojď, no, ale tady pojď. Jsi za Prahou. A vy tady znáte ty lidi všechny. No. No, tak Anžalo zná, teď neznáte. No. No, tak to není tady. A nevíte, jak dopadl Matuškovi pohřeb? Oni to prvně vysílali, no, potřeba se na to nedíval. Takhle, já jsem se na to nedíval. Taky jste se nedíval na to. Já ne. Jsem se taky na to nemohl dívat. Úplně mi praskalo srdce, fakt. Jo, on byl jediný, kdo nesměl ven. A on se dostal, on byl takový frajer. Ne, takhle. On prostě řekl, že byl zpíval jenom česky. Jo. Jo, a proto nesměl ven, protože ho komunisti nepouštěli. To je jasný. A já jsem ho slyšel, jak zpíval jednou německy. Jo. Ale to, když se napil nebo tak, jo, to i já zpívám anglicky, když jsem ožralý. No. Taky nemůžeme. No ale, tak tohle, to jste posrali teda. No tak to jo teda. Tak jeď, Ondro, jsme daleko, ty vole. To je 300 kilometrů ještě, holku. To ještě 400 kilometrů. Dobře. Děkujeme. Takže děkujeme vám moc. Jo. Ahoj. Ahoj. Mějte se, naschle.